Ahoj, lidé dobří. Tak posledně jsme skončili kapitolou Eliáš a Bálovi proroci. Budeme pokračovat kapitolou Oheň a déšť. Když přišel čas oběti, přistoupil prorok Eliáš k oltáři, zvedl ruce k nebesům a prosil: Hospodine, Bože Abrahamův, Izákův a Izraelův, ať se dnes pozná, že ty jsi Bůh v Izraeli a já tvůj služebník, a že jsem učinil všechny tyto věci podle tvého slova. Odpověz mi, Hospodine, odpověz mi, ať pozná tento lid, že ty, Hospodine, jsi Bůh. Ty sám obrať jejich srdce zpět k sobě. V tom spadl z nebe Hospodinův oheň. Dřevo vzplanulo a oheň pozřel všechno. Zápalnou oběť, dříví, kameny i hlínu kolem oltáře a vysušil i vodu z příkopu. Když to lidé spatřili, padli před Hospodinem na tvář a volali: Jen Hospodin je Bůh! Hospodin je Bůh! Na to jim Eliáš poručil, aby pochytali všechny Bálovy proroky, zavedli je k potoku Kišonu a tam je dal pobít. Potom Eliáš vyzval Achaba, aby vystoupil ze zástupu a jedl a pil sám, Sám však vyšel na vrchol hory Karmel, sehnul se k zemi a šestkrát vyzval svého sluhu, aby se podíval směrem k moři, jestli něco nevidí. Šestkrát se sluha vrátil a odpověděl: nic tam není. Po sedmé však řekl: hele, z moře vystupuje mráček, malý jako lidská dlaň. Tehdy mu Eliáš řekl: jdi za Achabem a řekni mu, až zapřáhá, aby ho nestihl déšť. Než stačil Achab zapřáhnout, nebe se v mžiku zatáhlo oblaky, přihnal se divoký vítr a těžké krůpěje začaly dopadat na vyprahlou zem. Po třech letech sucha konečně opět pršelo. Eliáš si podkasal svůj šat a běžel před Achabovým vozem až do města. Ohnivý vůz. Po celý život Eliáš poslouchal Boží příkazy lidu. Bůh byl stále s ním. Jeho učedníkem byl Elíša, který měl pokračovat v jeho díle. Eliáše si vážil a miloval ho z celého srdce a nechtěl se s ním rozloučit. Ani když už byl velmi starý, i když věděl, že si ho Hospodin chce k sobě vzít, neobvyklým způsobem. Když nastal čas Eliášova odchodu, Eliša ho nechtěl opustit a stále ho doprovázel. Eliáš putoval podle Hospodinových pokynů, nejprve do Bételu. Tam řekl Elíšovi, aby zůstal, protože Hospodin ho posílá dál do Jericha. Ale Eliša i dál doprovázel svého učitele. Když došli do Jericha, Eliáš Elíšovi řekl: zůstaň zde, protože Hospodin mě posílá k Jordánu. Ale on odpověděl: jakože živ je Hospodin a jakože živ si ty, neopustím tě. Když došli k Jordánu, vzal Eliáš svůj plášť,
svinul jej, udeřil do vody a ta se rozestoupila, takže oba přešli na druhou stranu po suchu. Teď byli na místě, které Hospodin určil, a Eliáš se naposledy obrátil na svého učedníka. Požádej, co mám pro tebe udělat dříve, než budu od tebe vzat. A Eliáša poprosil, ať je na mě dvojnásobný díl tvého ducha. Těžkou věc si žádáš, ale až mě uvidíš, jak budu od tebe brán, stane se ti tak. Odpověděl Eliáš. A jak šli, uprostřed jejich rozhovoru je náhle od sebe odloučil ohnivý vůz s ohnivými koni a Eliáš do něho nastoupil. Potom vůz i s Eliášem zachytil prudký vítr a odnesl je do nebe. Tak, to máme pro dnešek. A příště budeme pokračovat. Eliša dělá zázraky. Ahoj!